Tento pořad obsahuje záběry a svědectví z druhé světové války. Jeho sledování je na zvážení diváka. 8. května 1945 temnota konečně ustoupila a lidé po celé Evropě i ve světě oslavovali vítězství nad nacistickým Německem. Ode dne D v červnu 1944, kdy se vylodili na plážích Normandie, trvalo spojencům skoro rok, než válku vyhráli. Tváří v tvář porážce se Adolf Hitler rozhodl ještě usilovněji bojovat až do úplného konce. Zatímco se kolem něj pomalu hroutila Třetí říše, brutalita válčení a fanatismus nacistů nabývaly na síle. Těch 11 měsíců, představujících to nejintenzivnější a nejbrutálnější období druhé světové války, se nesmazatelně vrylo do lidských srdcí i do historie. Hitlerův poslední rok. Léto 1944. Evropa je ve válce už téměř 5 let a čeká na své osvobození. 6. června konečně ucítila závan svobody na plážích v Normandii. Na sklonku toho nejdelšího dne se tu vylodilo více než 150 tisíc vojáků. A 1. července už v Normandii bojoval téměř 1 000 000 mužů. Spojenci ovládli nebe. Systematicky ničili infrastrukturu využívanou Němci. Ostřelovali konvoje s jejich posilami. Dokonce i polní maršál Rommel, velitel německých sil v Normandii, byl během leteckých útoků zraněn. Mezi německými vojáky začal kolovat vtip. Když uvidíte bílé letadlo, jsou to Američani. Když uvidíte černé letadlo, jsou to Angličani. A když neuvidíte nic, je to Luftwaffe. A přesto nebylo o výsledku boje zdaleka rozhodnuto. Hitlerova armáda kladla silný odpor. Britský generál Montgomery doufal, že se zmocní města Caen do 24 hodin. Dosáhl toho až po 6 týdnech a po kobercovém bombardování, které srovnalo město se zemí. Nakonec v posledním červencovém týdnu byla fronta prolomena. Američanům se podařilo prorazit na poloostrově Cotentin. Spojenecká vojska osvobodila Bretaň. Brzy poté rozběsněná americká 3. armáda generála Pattona osvobozovala jedno město za druhým a pokračovala na východ. Osvobozování západní Evropy bylo v plném proudu. Západní Francie byla v troskách. Obyvatelé byli zatrpklí, ale po 4 letech nacistického útlaku jim konečně svitla naděje. V armádě panoval sebejistý postoj. Budeme Německem postupovat jako po másle, předpovídali lidé kolem generála Eisenhowera, nejvyššího velitele spojeneckých vojsk. Tato optimistická nálada byla ještě umocněná děním na východní frontě, kde probíhala masivní ofenzíva. Stalin vyslal ruská vojska do operace Bagration. Jeho cílem bylo zmocnit se Běloruska a současně si otevřít cestu do Varšavy, která byla klíčová pro přístup k Berlínu. Rudá armáda postupovala jako parní válec a ničila všechno, co jí přišlo do cesty podél této 1000-kilometrové fronty. Proti nepříteli byl nasazen 1 000 000 mužů. 4 000 tanků, 30 000 děl a více než 6 000 letadel. Nic je nemohlo zastavit. Tvrdý vládce Kremlu ukázal, že má cit pro historii. Počkal si s rozpoutáním ofenzívy na 22. června. Protože Hitler napadl Rusko přesně o 3 roky dříve, 22. června 1941. Na této frontě Sověti sbírali jedno vítězství za druhým. Hitler svým generálům nařídil, aby použili pevnostní strategii, zakopali se na dobře chráněném místě, zadrželi nepřítele a přinutili ho k dlouhému a krvavému boji.
Když Hitler v roce 1940 přišel s manévrovací válkou, byl, co se týče taktiky, o krok napřed. Nyní usadil své generály v pevnostech a vrátil se tak k staromódnímu stylu válčení. Sovětům stačilo obklíčit jejich města a čekat, až jim spadnou do klína. Postupně získali všechna následující běloruská města. Vitebsk, Oršu, Mohilev, Babrujsk a Minsk. Vasilij Grossman, dopisovatel novin sovětské armády Rudá hvězda, poznamenal: cesta do Babrujsku je cestou odplaty. Je to kotel smrti vřící nelítostnou odplatou na těch, kdo nesložili zbraně a neuprchli na západ. Němci se snažili zpomalit postup Rusů a tak používali taktiku pustošení. Plenili města a ničili veškerou infrastrukturu. Nic ale nemohlo Rudou armádu zarazit. Ani mosty vyhazované do vzduchu, ani tisíce min nakladených Němci. Postupovali tak rychle, že jim docházelo palivo. Ruští vojáci se snažili držet krok a tak občas do nafty přidávali vodku, aby jejich tanky mohly pokračovat v cestě. Jeden německý kaprál napsal své ženě: pokud budou Rusové pokračovat tímto směrem, zanedlouho je budeš mít na svém prahu. Osvobozená území skončila v plamenech. Osvobozené obyvatelstvo přišlo o všechno. O své věci, často o svůj domov a někdy i o svůj život. Července 1944 Stalin oslavil jednu z největších porážek Wehrmachtu pochodem 57 tisíc německých válečných zajatců Moskvou. O 3 roky dříve jim Hitler sliboval, že budou pochodovat Moskvou. Ten slib byl splněn. Na říši útočili ze západu britské, americké a kanadské jednotky a z východu Sověti a taky hrozil náhlý kolaps. Zvláště, když měla utrpět vážný úder i hlava říše. Okruh německých důstojníků, přesvědčený o nevyhnutelné porážce Německa, chtěl Hitlera zlikvidovat, aby mohli zahájit jednání se spojenci. 20. července během Führerovy schůzky s jeho nejvyššími důstojníky vybuchla bomba. Výbuch napáchal obrovské škody. Ale i přes sílu exploze to Hitler jako zázrakem přežil. Měl jen proražený ušní bubínek, který překryl obvazem, ale byl naživu. Ne všichni ale měli to štěstí. Několik mužů, kteří tam byli s ním, bylo vážně zraněno a později zemřelo. Téhož dne Hitlera navštívil Benito Mussolini, který stále ovládal severní polovinu Itálie. Když mu Hitler ukazoval místo útoku, řekl: ta bomba mi explodovala přímo u nohou. Je zřejmé, že se mi nemůže nic stát. Mým posláním je naplnit svůj osud a dokončit svůj úkol. Jsem si více než kdy jindy jist, že ta velká věc, které sloužím, zvítězí navzdory současným nebezpečenstvím. Hitler si své přežití vykládal jako znamení z nebes a Mussolini se mu nesnažil odporovat. Před odchodem mu Il Duce řekl: po tomto zázraku je nemyslitelné, že by naše věc nemohla uspět. Když Němci zjistili, že Hitler přežil, mnoho z nich slzelo radostí. Díky bohu, že je vůdce naživu, říkali lidé v ulicích Berlína. V červenci roku 1944 totiž řada Němců stále věřila, že jejich vůdce představuje jedinou naději na vítězství.
Večer v ten samý den, kdy došlo k pokusu o atentát, diktátor oslovil svůj lid. Je to jen malá banda kriminálníků, kteří budou bez milosti popraveni. Je povinností každého Němce těmto jedincům nemilosrdně čelit a okamžitě je na místě zatknout. A pokud budou klást odpor, tak je bez váhání zlikvidovat. Tento bombový útok v Hitlerovi ještě víc umocnil jeho přirozené sklony k paranoji. Nechal zatknout 5000 lidí. Následovaly rychlé procesy. Jistí generálové ještě před pár týdny oblečení v elegantních uniformách se teď objevili před soudem v ošuntělých šatech. Vypadali špinavě a strhaně. Soudce Freisler, fanatický nacista, je zahrnul urážkami. Žádný idiot, ať by byl sebeblbější, by se nezachoval tak podle jako vy. Jste jen špinavá lůza. Přišel tak hlasitě, až ho technici, kteří měli na starosti zvukový záznam této parodie soudního procesu, požádali, aby se trochu stišil. Rozsudek neposkytoval žádnou možnost odvolání. Jelikož zradili vše, pro co žijeme a za co bojujeme, odsuzují se všichni k trestu smrti. Jejich majetek propadne říši. Popraveno bylo zhruba 200 lidí. V důsledku této brutální čistky začali být Němci ještě horlivější, aby je nikdo nepodezříval z polovičatosti. Museli prokazovat oddanost vůdci až do trpkého konce. Armáda nahradila tradiční vojenské salutování pozdravem Heil Hitler. Režim dosadil na nejvyšší místa své nejdůvěryhodnější muže. Počínaje hlavu SS Heinrichem Himmlerem, který byl jmenován velitelem záložní armády a měl teď neomezenou moc nad téměř 2 miliony mužů. Ministr propagandy Goebbels se stal říšským ministrem války. Potěšen rozšířením své moci se svěřil přátelům. Hitler potřebuje mít u zadku bombu, aby dostal rozum. Tento bombový útok nacistický režim nezničil. Naopak ho konsolidoval. Spojenci ale stále postupovali, jak od východu, tak od západu. Dál na jihu přistáli v Provence v polovině srpna francouzské a americké jednotky. Vojáci generála Peče a příslušníci francouzské první armády pod vedením generála Delatra začali operovat v jižní Francii. S pomocí francouzských vnitřních sil osvobodili Marseille a pak se přesunuli do údolí Róny. Tyto záběry ponížených členů Wehrmachtu jsou však zavádějící. Valná většina Hitlerových vojáků se stihla stáhnout. Více než 400 tisíc se jich dostalo zpátky do Německa, kde se připravovali na obranu své vlasti. V Německu, daleko od fronty, se v kinech promítaly zprávy, které se snažily rozjasnit každodenní život zdejších občanů. V létě roku 1944, navzdory bombardování a postupnému rozpadu říše, byla válka pro mnohé Němce něčím vzdáleným. Tyto záběry dokumentují, že v zemi stále panovaly uspokojivé životní podmínky a dodržování lidových tradic. Němci v Hitlera stále věřili. A proč taky ne, když strana byla všudy přítomná? Obyvatelstvo bylo dobře živeno a továrny pokračovaly ve své práci. Vláda fungovala a berlínská zoo byla stále otevřená. Bylo to nádherné léto a ti, kdo zůstali doma, si ho maximálně užívali. Válka? Jaká válka? Nicméně tato plavecká scéna, natočená v srpnu 1944, se odehrála ve městě Dachau.
O pár kilometrů dál se v nejstarším německém koncentračním táboře nadále likvidovali zatčení a deportovaní obyvatelé z celé Evropy. Zatímco se Německo vyhřívalo na letním slunci, okupovaná Evropa zůstávala v temném stínu nacistické nadvlády. Režim pokračoval ve své vyhazovací politice. Mezi květnem a červencem 1944 bylo do táborů smrti posláno více než 435 tisíc maďarských židů. V srpnu 1944 už krematorium v Osvětimi nezvládalo množství mrtvých těl, která se jim tu kupila. A tak je příslušníci SS začali pálit v nekrytých jamách. Když se spojenci blížili k Paříži, vyrazil odtud 17. srpna 1944 do táborů smrti ještě jeden poslední konvoj s deportovanými občany. O týden později, 25. srpna, byla osvobozena Paříž. Spojenci nečekali tak rychlý postup. Američané vítězoslavně pochodovali mezi jásajícími davy. Pařížanky objímali své osvoboditele a v jejich tvářích se zračila euforie. Mnoho vojáků si myslelo, že to nejhorší mají za sebou a poražení říše už bude jen formalitou. Léto bylo příslibem vítězství, ale podzim přinesl řadu komplikací. Od samotného vylodění v den D americký generál Eisenhower nedůvěřoval veliteli pozemních vojsk spojenců, britskému generálovi Montgomerymu, který měl na svědomí sérii neúspěchů v Normandii. Navzdory těmto nezdarům Montgomery žádal o velení nad operacemi proti říši a převedení všech angloamerických jednotek pod své velení. Tento požadavek byl ale pro Eisenhowera nepřijatelný. Eisenhower se chtěl vyhnout převelení svých jednotek pod Montgomeryho a tak je rozdělil do dvou skupin. První byla pod Montgomeryho velením a měla zaútočit ze severu směrem k Belgii a Nizozemí s cílem zajistit antwerpský přístav. Jakmile by byl ovládaný spojenci, mohli by přepravovat tanky a munici blíž k frontě. Druhá skupina byla přidělena americkému generálovi Bradleymu a měla zaútočit východně s podporou vojsk generála Pattona a Simpsona. Po září 1944 už šlo všechno rychle. Britové a Kanaďané pod Montgomeryho vedením dále postupovali a zabrali Brusel. Den poté vítězové v Antwerpách zajeli stovky vojáků, ale nevěděli, co s nimi. A tak ZOO rychle získala nový účel. Přestože belgičtí představitelé Montgomeryho vítali, udělal generál chybu. Jeho jednotky ve spěchu, aby už mohli napadnout Německo, zabrali antwerpský přístav, jak bylo v plánu. Nicméně zanedbali vyčištění ostrovů a břehů řek, které kontrolovali přístup do přístavu. Drželi je silně ozbrojené německé jednotky a v důsledku toho spojenci nemohli přístav použít pro zásobování fronty. Tohle další selhání Eisenhowera právem rozčílilo. Dva dlouhé měsíce musela spojenecká vojska zdolávat německý odpor prostřednictvím nebezpečných vyloďovacích operací. Neúspěšná ofenzíva stála Montgomeryho 13 tisíc mrtvých. Toho ale neodradilo. Přesvědčil skeptického Eisenhowera, aby mu poskytl všechny dostupné prostředky. Jeho cílem bylo zorganizovat rozsáhlou parašutistickou operaci u Arnhemu v Nizozemí pod krycím názvem Operace Market Garden. 17. září 1944 se více než 20 tisíc parašutistů a přes 13 tisíc vojáků v kluzácích vydalo směrem k Nizozemí. Byla
to největší letecká operace v historii. Američtí, britští a polští parašutisté byli vysazeni za německými liniemi, aby zabrali mosty přes Mázu, Vál a Rýn a zabránili Němcům v jejich zničení. Jakmile tyto mosty zajistili, pozemní vojska mohla obejít obranu Siegfriedovy linie ze severu a napadnout říši. Monty si věřil, že tuhle válku do Vánoc vyhraje. Situace na zemi se ale bohužel dost zkomplikovala. Kluzáky přistály, ale některé havarovaly. Přistávací zóny byly moc daleko od svých cílů. Němci se jednoho kluzáku zmocnili a získali z něj vybavení a zásoby. Podstatnější ale bylo, že také našli plán operace, který měl u sebe jeden z důstojníků, v rozporu se rozkazy. Když se v rámci posil pustila do seskoku 4. parašutistická brigáda, Němci, kteří už je čekali, sestřelovali její vojáky ze vzduchu jako holuby. Z Arnhemu spěchaly dvě pancéřové divize směrem k britským paraglánům a obklíčili je. Po 5 dnech houževnatých bojů byli Montgomeryho vojáci přinuceni se vzdát. Celkem spojenci přišli o více než 17 000 mužů a osvobodili jen část Nizozemí. Neúspěch této expedice byl však jen začátkem strašné katastrofy. Holandští železničáři chtěli podpořit operaci Market Garden a začali stávkovat. Říše v rámci odvety zablokovala veškerý dovoz potravin do okupovaného Nizozemí. Před obchody s potravinami, které zly prázdnotou, rostly fronty. Hladomor, trvající od října, si vyžádal strašlivou oběť. Tisíce civilistů zemřeli hlady. Henry, kterému bylo tehdy 10, na to vzpomíná. Nic nebylo tak důležité jako jídlo. Ráno jsem se vzbudil a myslel na jídlo. Mluvili jsme o jídle celý den. A když jsem si šel zase hladový lehnout, zdálo se mi o jídle. Holanďané trpěli několik dlouhých měsíců během takzvané Hunger Winter, hladové zimy. Zemřelo při ní minimálně 16 000 obyvatel. Zatímco Monty byl v Nizozemí zastaven, Bradleyho americké jednotky postupovaly. V září se jeho vojska dostala do německých cách. Hitler svým silám nařídil, aby město bránili do poslední kulky. Americká první armáda musela město dobývat ulici za ulicí a dům za domem během nelítostných bojů. Nechápu to, řekl jeden americký voják. Vědí, že je nejspíše zabijeme, tak proč se pro boha nevzdají? Po 5 týdnech obléhání, během něhož bylo zabito více než 1000 amerických vojáků, město konečně padlo. Němci poprvé zažili to, co mnoho lidí po celé Evropě pocítilo už o pár let dříve, když prchali před hordami nacistů. Zabrání cách bylo symbolické. Bylo to první německé město, které padlo do rukou spojenců.
Tento průnik na německé území ale ještě zdaleka neznamenal vítězství. Spojence zarazil neúprosný odpor Němců. Monty neuspěl se svou operací v Nizozemí, takže antwerpský přístav byl stále nepoužitelný. A odhodlanému generálovi Pettonovi, který toužil postupovat na východ, docházelo palivo. Mí muži mohou klidně jíst své opasky, ale mé tanky musí mít palivo, rozčiloval se. Nemohl se pohnout z místa. Další ironií osudu skončila část jeho paliva u Britů. Kvůli zpomalení Pettona nedokázali spojenci využít průlomu na západní frontě. V důsledku toho měli Němci čas zmobilizovat svoji obranu a zaujmout pozice za Rýnem. Západní fronta byla zablokovaná. Konec války do Vánoc? Tenhle sen se rychle vypařil. Válka pokračovala. Na sovětské frontě slavila operace Bagration úspěch. Mezi 22. červnem a 31. srpnem 1944 vyřadila ruská ofenzíva z boje 700 tisíc Němců. Vojska pod velením generála Žukova urazila za 5 dní 500 kilometrů. Sověti se blížili k Varšavě. Na rádiu Moskva vybízeli obyvatele, aby povstali. Polská zemská armáda 1. srpna vyvolala povstání, protože věřili, že je podpoří Rudá armáda. Prvních pár dní bylo euforických. V každé čtvrti se objevily barikády. Každý se svým způsobem nějak zapojil do boje. Tito bojovníci odporu do toho dali všechno a zahnali Němce. Poláci věděli, že Rusové už jsou na blízku, na druhém břehu Visly. Když měli vzbouřenci v zádech tak mocného spojence, ničeho se nebáli. Čtvrtého srpna však Němci vyslali na místo své posily. Jejich úkolem bylo eliminovat polský problém. Za každou cenu. Město bylo nelítostně ostřelováno. Němci postupně znovu ovládli město a potlačili povstání. Podpálili nemocnici a popravili zraněné. Hnutí odporu mohlo změnit rozložení sil, pokud by mělo něčí podporu. Ale Rudá armáda zůstala stát stranou. Zatímco německé síly ničily město, sovětská vojska se utábořila na březích Visly. Stalin nehnul ani brvou. Nezasáhl. Nějakou dobu dokonce odmítal dát Američanům a Britům svolení k použití svých leteckých základen pro zásobování povstalců. Nechal je tak na pospas tomu masakru. Měl dvojí motiv. Umožnil svým vojskům, aby znovu nabrala síly po operaci Bagration. Zásobovací jednotky musely dovést čerstvé palivo, zbraně, munici a náhradní díly k této nové čelní linii na Visle. Mezitím Stalin dopustil, aby byli vyhlazeni nekomunističtí polští povstalci. Možná doufal, že tímto cynickým tahem připraví půdu pro komunisty, aby se tu později mohli ujmout moci. Angloameričané protestovali, ale ne tak silně, aby ohrozili svůj vztah s Moskvou. To byla cena za sovětskou pomoc proti Hitlerovi. Varšavské povstání skončilo masakrem. Bylo při něm zabito zhruba 250 tisíc civilistů a 15 tisíc polských vzbouřenců.
Po dvou měsících zuřivých bojů zbraně utichly. A povstalecká armáda se vzdala. Varšava byla téměř úplně zničená. Poláci, kteří doufali v pomoc od Sovětů, se teď báli, že jim padnou do rukou. Jak to popsal jeden básník, očekáváme tě, rudý more, abys nás spasil od černé smrti. Zatímco se rudá armáda utábořila u Visly, na západě spojenecká vojska nakonec přeci jen otevřela antverpský přístav. Američané se dostali k Rýnu a říše se konečně ocitla v kleštích. I přes útok na dvou frontách se nezdálo, že by se nacistický režim hroutil. Právě naopak. Německá armáda byla slepě oddaná svému nejvyššímu vůdci. Vůdce přikáže a my poslechneme. Žádná oběť není dost velká, když jde o vítězství. V říjnu Himmler nasadil Volkssturm, lidovou domobranu. Byly to milice složené z rekrutů, kteří ještě nesloužili v obranných jednotkách země. Jako na povel se každý provinční právník, mladý vesničan nebo vesnický pekař ocitl v armádě, vyzbrojen odpalovačem raket na obranu říše. Německý lid pořád pevně stál za svým vůdcem. Nedokázali si představit žádnou jinou možnost než nacistický režim. Za těch 12 let, co byl Hitler u moci, jim pevně vštípl svou doktrínu. V prosinci 1944 Německo už téměř 6 měsíců odolávalo na dvou frontách. Říše byla zraněná a krvácela. Ale po ekonomické stránce Německo zdvojnásobilo své úsilí v továrnách a vyrábělo tanky, letadla, ponorky a munici. Němci nemohli tenhle boj vyhrát početní převahu, a tak zapojili nové zbraně. Jako miniaturní dálkově ovládaná vozidla na ničení tanků a jednomístné torpédové ponorky. K tomu všemu navíc Hitler kladl velký důraz na takzvané zázračné zbraně. Patřili k ním létající bomby V1, které od června zasypávaly Londýn a zabily tisíce civilistů. V2 byly první balistické rakety v historii. Několik let se na jejich vývoji tajně pracovalo v říšských továrnách. Na podzim roku 1944 byly konečně hotové. Tyto rakety unesly i tunu silných výbušnin. Tyto odvetné zbraně měly sice omezený dopad, ale Němce povzbudili. Jeden mladý muž napsal, mluvíme pořád jen o V2. Možná je budeme moct použít proti Americe. Jsem si jistý, že vítězství je naše. Tenhle průmyslový pokrok měl na svědomí jeden muž. Albert Speer. Führerův architekt, dohlížející na tuto reorganizaci, kterou přirovnával k zázraku. Navzdory bombardování od spojenců, výroba zbraní až do července 1944 rostla. Tento podivný zázrak se ale mohl uskutečnit jen díky otrocké práci. Říše zneužila miliony pracovních sil. Deportované občany Židy, komunisty a bojovníky odporu. Z celé Evropy byli navíc dopravováni lidé na totální nasazení pro práci v říši. Z válečných zajatců se stali dělníci. Téměř 9 milionů mužů a žen pracovalo v otřesných podmínkách ve jménu říše. Německý průmysl tak mohl podporovat své válečné akce. Říše dokonce přešla z obrany do útoku.
Na západní frontě zůstala oblast Arden kvůli rozdělení spojeneckých sil na dva bloky nebezpečně zranitelná. A právě tady se Hitler rozhodl zaútočit. 16. prosince, k velkému údivu spojenců, na ně Němci začali pálit z 1900 zbraní. Během prvních pár hodin slavilo nejvyšší německé vedení nečekaný úspěch díky momentu překvapení. Spojenci měli za to, že mají co dočinění s poraženou armádou. A místo toho se setkali se zuřivým protiútokem. Pro Hitlera to byl velmi riskantní tah. Doufal, že jeho ofenzíva by mohla stabilizovat západní frontu a přesvědčit Angloameričany, že nemohou nikdy vyhrát, a kdo ví. Možná by je to i přimělo, aby se s ním spojili proti té bolševické hrozbě. Führer byl přesvědčený, že koalice mezi Východem a Západem je proti přírodě a je předurčená k zániku. Marxisté se spojili s kapitalisty. To bylo naprosté kacířství. Tahle aliance se musela rozpadnout. Potřebovala jen ránu z milosti. Váš sen skončil. Němci postupovali také díky špatnému počasí, které bránilo spojeneckému letectvu v zásahu. Jejich postup byl velkolepý. Jeden nadporučík napsal své ženě: neumíš si představit, jakou slávu zažíváme v těchto dnech. Jakoby Američané nedokázali odolat síle našeho útoku. Po Belgii a Alsasku, kde se teprve nedávno zbavili hnědého moru, se roznesla zpráva: Němci jsou zpátky. Civilisté, kteří se právě vrátili do svých domovů, se znovu vydali na cestu. Německé rodiny, které se chystaly slavit Vánoce, také opěvovaly tuto novou ofenzívu. Jaký báječný vánoční dárek, rozléhalo se ulicemi. Na Goebbelsových plakátech stálo: lidé měli nesmírnou radost, že jsme se opět ujali iniciativy, obzvláště když to nikdo nečekal. Tato operace dodala německému obyvatelstvu novou sílu. Jeden voják napsal své ženě: ten sníh musí být potřísněný krví Američanů. Hodíme je do oceánu, ty arrogantní, užvaněné opičáky z Nového světa. Nikdy nevkročí na území Německa. Odhodlání německých vojáků ale místy eskalovalo v brutální činy. Při nichž spáchali nespočet válečných zločinů. 17. prosince bylo 69 amerických válečných zajatců zastřeleno příslušníky SS. V ten samý den byla v městečku Malmedy objevena těla 86 amerických vojáků, popravených tím samým oddílem SS. Belgičtí civilisté, muži, ženy a děti byli také povražděni. Nikoho neušetřili. Mezitím v amerických liniích zavládl chaos. K tomu zmatku ještě přispěla německá komanda, která v převlečení za Američany pronikla na území spojenců, prohazovala silniční značení a prováděla sabotáže. Američtí vojáci začali podezřívat všechny a všechno. Zadržovali vozidla a pečlivě kontrolovali osobní dokumenty. Dostali příkaz, aby kladli dotazy, na které dokážou odpovědět jen Američané. V jednom z nejkritičtějších období zimy roku 1944 se vojenská policie musela na každé kontrole ptát, kdo je přítelkyně kačera Donalda a jak se jmenuje Rooseveltův pes. Občas některé z vědy i zadrželi. Německá vojska pokračovala ve svém průlomu. Obléhala belgické městečko Bastogne. Strategický bod nezbytný pro úspěšnost jejich operace. Město bránilo 18 000 amerických vojáků. V jejich řadách se šířily zvěsti, že Němci neberou zajatce.
Američtí vojáci zdvojnásobili své odhodlání vytrvat. Město bylo ale rychle obklíčeno pancéřovými oddíly. Americká vojska se ocitla v pasti. Na jejich záchranu byl přivolán generál Patton, který právě chystal ofenzívu dál na jihu. Uprostřed zimy obrátil svou armádu o 90 stupňů a vyrazil urychleně na sever k Bastoni. Slíbil Eisenhowerovi, že tenhle manévr mu nezabere víc jak 3 dny. Jeho tanky jeli celé dny i noci v otřesných podmínkách. Nepočítali ale se zledovatělými cestami. V Bastoni mezitím američtí vojáci bojovali s Němci i počasím. Řada z nich ve svých zákopech umrzla. Prosince Němci s hrůzou vzhlédli k nebi. Přestalo sněžit. Sněhové vločky nahradila letadla amerických vojenských sil, která začala bombardovat německé pozice. Krátce poté americká 3. armáda přišla ulevit obléhaným vojskům v Bastoni, tak, jak Patton slíbil. A přišli právě včas. Hitlerovi se jeho risk vymstil. Ztráty na životech byly příliš vysoké. Na straně spojenců bylo zabito nebo zraněno 80 tisíc mužů. Němci napočítali 120 tisíc obětí. Tato bitva odsunula soudný den říše o pouhou hodinu, ale pro spojence to bylo drsné probuzení. Uvědomili si, že Německo je stále nebezpečné. Ve Führerově sídle zavládla znepokojivá nálada. Göring Hitlerovi navrhl, aby usiloval o příměří. Tahle válka je ztracená, vysvětloval. A Hitler mu odpověděl, zakazuji vám, abyste v tuto chvíli učinil podobné rozhodnutí. Pokud neuposlechnete mého příkazu, nechám vás zastřelit. Hitler byl v zajetí svých mylných představ a trval si na svém. Nikdy se nevzdáme. Možná padneme, ale strhneme sebou celý svět. Přestože se Hitlerova vojska na všech frontách stahovala, čekalo je ještě 5 měsíců války a chaosu, než přišel pád Berlína a porážka 3. říše. Vzdát se? Ne. Tohle monstrum bylo oslabené, ale ještě ne úplně mrtvé. A zdálo se, že Němci byli připraveni svého vůdce následovat až do úplného konce.